Šauk mňuk na zále lidi, vítám vás opět u hry Assassin's Creed 4 Black Flag a minule fakt jako upřímně nevím, co se vůbec dělo, jenom si nějak tak mlhavě pamatuju, že jsme zjistili, o co tady vlastně jde, ale říkám, jestli vás to zajímá, co se nějak tak dělo v minulém díle, tak se prostě koukněte na tu minulou část, protože říkám, už je to dlouho, takže si fakt nic nepamatuju. Takže jo, teď si můžeme tady otevřít hezky další misi. Měla jsem krátký to, školu, měla jsem i chuť, takže v pohodě. 1000 reals for those maps. That's what? 100 pound at most. How's a man supposed to become rich in these times with a miser like Torres running the world? Have you ever worked on a plantation before? Na plantáži ne, fakt ne. You know what I'm thinking? I'd like to see this observatory. Jo, do té observatoře. My máme nejít tu observatoře, je tam nějaký předmět, který může vystupovat lidi nadal na nějakou dlouhou do vzájemu. Co si takhle, jestli to chápu. Říkám, pak už si nepamatuju, co bylo minulé. Imagine what a thing like that would be worth. Sell that to the right person and I'd be the richest pirate. Zapomeň, kurňa, ten idiot si mě všimnul. A pit? Selkill, jasně. Krapek prohledám, jestli tam něco. Jo, nějaký. Jo, 8 reálů a 3 kulky. Tě, co zas? Ty, ale ještě před chvíli byl den. Ježiši Maria, když ty nepřijdeš ke mně, já přijdu k tobě. Haló. Ale tady se nám ještě zmítá. Mám tě, a pic. Krásně. Ještě dorazíme. Krásně. Teď mi tady aspoň do toho nesvítí žádné světlo, což by bylo v nějakém takovém srpnu nebo červenci právě problém. V tuté situaci ve tmě nebylo by to zrovna dvakrát pěkný, ale teď to říkám, krásně to bere, zatažené úplně jako jedna báseň. Zase tu ten. Come here. No tak pojď. No, ještě mám tady na tebe vlídnout. Asi nemám jinou možnost. Cože, on mi ten idiot to. Aj. To jsem možná neměl udělat. A jeď. Pomoc. Mám tady krapet. Špatnou situaci, jsem krapet v háji. Oh no, já to potřebuji uzdravit někde, potřebuji odběhnout pryč. Kam to odskakuju? Bych aspoň věděla, kam mám jakože běžet, co? Hej ty, přestaň na mě skákat, jo ty. Ten mizera. Ježiš, já mám to. Pomoc! Já chcípám, halo. Teď já vím, že mám jízda, co tady celou dobu asi dělám, ne? Nemůže vtip je v tom, že já tady chcípám a... Takhle se mi to nepovede jen tak na poprvé udělat. No já vyšla z cviku, tím to asi bude. Ježíš, dipa, já to zase naposledy hrála ovšem. No neskákej po mně furt. Hey,
Teď si nabijeme život hezky. Aha, tamhle se ten s tím klíčem. Prostě v klídku. Počkáme, až se nám doplní život. Času máme dost ještě. Takže teď jsem jdou oba dva kurňa. A pic? A pic? No tak hej, vezmi ho. A pic? Pořádně, no. No já bych jako ráda potřebovala tu šavli nebo to. Já ji tady ztratila, no. No tady mám šavle. Sakra, jak se toto? Jo, dobrý, dobrý. Cože, target lost, what? Ježiši, já mám chtěla zabít toho chlapa. Teď jsem si toho všimla, že to nebyla ta stráž. Sákra. Znova. Jo, já musím opatrnit, já si tady rovnou teď. Ne, to nechci, já chci šavle. No a přesně takhle, konečně jsem na to přišla. Bacha, bacha, proběhnou tu nějak. Nevadí, máme šavle. No, pic a sekej. Klidně, i kdybych je tady měl pozabít všechny. Oh. Jen si počkej. A krásně. Je to jsou fakt záběr úplně. Když já vím, tak proč mi to tam furt píše, sakra? Aha, tady jsi. Hej, ty zmetku, on mi ten zmetek unik. Jadí, já to zvládnu, to pozor. Krása, jo, pic, tady další, tady ještě hlavně tu ten s tím klíčkem. Oh, pěkný budanec. Takže jo, teďko mám právě klíček za chvíli. No tak drž to. Bezva. Zase 13 rám, 3 kůlky, no tomu říkám dobrý. Tady vezmu od oba dva. Cože, já jsem nevzal ani jednoho. Zase říkám, i kdybych je tady měl pozabíjet všechny pro mě za mě. Jo, tady po mě střílí tu ten idiot, co? A jeď, no, hezky. A teď jeď! Dobrý, a teď jeď! To se vedeme, ale my se nesmíme zastavit a musíme prostě běžet. Cože, já už jsem tady. To se mi nějaké podařilo oběhnout, že jsem to nemusel oběhávat jako jindy. A teď je musíme jako zabít a zbavit se jich, protože jinak tam nebudeme moc vlézt. Ty krásně jsem otočil, yes. Nevím, proč je to tam z té hry nejradši. Co, já jsem to dala?
Já jsem to nemohl rušit dál, no to bylo rychle než jindy. Já to vždycky musela pobíjat, takže se s nima kolikrát zlobit. Tady mi na mě vždycky vyběhly tuny a teď jsem to zvládala celkem v pohodě. Na to, že jsem to dlouho nehrála. No ale vy mě nás radili, protože oni na to přišli, že jsme piráta, takhle nás chtěli to tam dohnat prostě na to místo. Takže jsme se prozradili sami, Julio. Něčeho. Kapitán táhně do prdele, se jmenuji vážně. Captain, piss off. Vienko, pulls peace off. Where is this sage? Did you say this? I have nothing to do with that. Much as I wish I did. To ne. Take him to the ports. Cože, the ports? Sakra, voji nás stírat jako druga na loď. I delivered your treasures, didn't I? Indeed, yes. But you robbed us of Duncan Walpole. Jaký ukrát, on mě chtěl zabít. Chtěla jsem, že být jenom, oni na to evidentně přišli, že to není ten skutečný, protože dostali fotky nebo co, ale evidentně na to přišli, takže co pas s námi bude dál, jak se to bude ubírat ten příběh. No, evidentně se teď nesmíš nacházíme na nějaké lodi. Když máme jít do toho deportu. Jo, to je zase spojí to opět, aby se pochopili. Proč jsme se zase opět dostali do bezvědy. Father! Father! I prd. Come, love. Up with you now. That old muckworm! He's wrong about me! I hope it's so. No, to doufám, ale sama taky neví, co. How can you not see me? Standing out there on the deck of the ship that's sliding. Zase plavit s gentlemanem, že jsem mohl prdlej se, ale potom my stojíme, to je nějaký trapný, ještě mít nahoře tu nějakou pyrou paruku, nebo jak se toto. No, a pak jako, teď ty titulky zase nevidím ani já. Drops of rain, I can see it. No říkám, když tak si to prostě pauzne tady, byste ty titulky nějak potřebovali víc času. Je přečnost. No, co dál, tak se sej vůj urychlit. No, to si nám teda toho dál suchaj. No, večeře, až já jdu rychle. No, aby ne taky. To je otázka. No, a teď to bude hrozně vidět, jak lehce se odsad dá uniknout. No, jako co to bylo za slabou tyčku, že hned tohle sto. Jasně, a teď musíme odsad nějak uniknout, zachránit piráty a převzít nějakou loď, aby jsme se mohli někam doplavit. To zatím si já teď pořádně zase nepamatuju kam. Now what's your plan, mate? A on nám ten černoch teďko krapet helfne. Takže jo, já teďko zahlízám, přeženu sem jednoho a toho druhého pak odpráskne ten černoch. No, odpráskne. My nemáme totiž žádnou pistoli, tak nevím, čím by se měl měl odprásnout. No, a udělej to samý, co já, jo? Já myslím, že ho dorazím. A bezva už mám nějakou šavli. No jo, ty jsi tady, já bych tě zase málem zabila. No, a teď hezky. To byl idiot, teď prostě jsme ho přibili a on si nás nevšiml. No a sekej, co to dá? Ty můžeš mi černochu říct, proč jsi si nevzal tu taky nějakou šavli z toho zabitýho? A co ty tady jen tak stojíš? Ah, pěkný zábod. Oh, to miluji prostě. I love it. Cože, tady jsou ještě nějaký? To pěkný zábod. Zase, oh. Yes. Obezva, tady jsou moje věci a jdeme na věc. Zmocníme se lodě a tyhle si španělský mizeriesky pic. Hrdla přeřežeme, prosekáme to pěkně. Jasně, že je tu hodně vězňů na tuto lodě, jasně. Že je prostě musíme zachránit, pak se budou plavit s náma, jasně, chápu. So that's the idea then. Free what men we can,
Takže jo, let's do this, jdeme na to, oh, pěkný skok, a počkat, teď, oh, já jsem myslela, že se mi ho povede to, na něj skočit, a evidentně to nevyšlo. Jopic, a další, krása, bingo. Další pit, oh. Ty tuto idiota, co stojí tady, hop, přes palubu. Posobot, jasně. You're sailing with me. I follow you to hell for this, mate. So, what now? Takže co teď? Já si myslím, že máme přeběhnout na tu další loď pomocí toho stožáru. Prošel jsem tak vysoko, možná by... A ji nemusela, zkusím to, kam to půjde. Wow, oh! To je asi nejvyšší bod. Takže jo, skáču! Wow, yes! To na tu od nějak vylezeme. Ne, přece. Teď každý od má přece ten most. Na kterou, po kterém se tam dá jednoduše vyjíst. Nebo to můžeme zkusit i přes ty děla. Jo, bez vlády, to úplně v pohodičce. Sakra. Já chci dolů. Thank you, díky za sestření dolů. To jste možná neměli dělat, že pak skončíte jako fašírka. Bacha, bomba, bacha. A teď bacha, to je ten zemětek s tou sekirou. No toho velkýho tlustýho. Ale já budu muset teď podskakovat do vody, abych si zachránil život, teď to nešlo, že se jich na mě nahrnul moc, až mě zatarasili. Jo, teď mi to došlo, my na tu hod musíme přejít. Jo, přesně takhle. No tyjo, jak tam prostě stál, viděl, jak ho zabijíme a nic neudělal, prostě zase opět. Někdy ta umělá inteligence zase není tak úplně chytrá. Raul by asi jen tak nestál a nečuměl, jak mu tady prostě jen tak zabijeme toho kapitána. On prostě nic nedá. Tet. Oh, pěkný nábod. Tak pojďte. Come on, lads. If we'd have drowned today, it won't be here. No, padáme na další loďku. No, loďku. Zase, šup do vody. Nějak to vezmeme zase opět přes ty děla. Je dost možný, že už lezu na prázdnou loď. Vlastně. To jsem na prázdný, takže ještě by tady měla být jedna loď, 12 z 18. Tak jakou pak zkusím loď? Já si myslím, že by to měly být ty úplně nejvíc blízko, protože tam už nedosahuje ta paměť té virtuální reality. Jo, jestli se koukáte až teďko, tak toto je virtuální realita. Takže nemůžeme plavat až kam na jakou chceme loď, protože to prostě nejde. Já zkusím vzít tuto, když tak přeskočím, to by mělo jít úplně v pohodičce.
Tak tady to asi nepůjde zrovna. No dobrý, už to jde. Tady hod zase nic. Tady to vypadá na prázdno. Ale tam už někoho vidím, tam už vidím. No tak to je úplně... Jip! Tady další krásně zase. Ou! Oh. Tady máš idiote, tu jsi. No tak to bylo exkluzivní. To bylo exkluzivní killnutí. Zase pic. Otočka pic. Tyhle to tady říkám, dělám jak machír, nějaký prostě machr. Ajajaj. Vypadá to, že budu muset do vody. Ano, přesně jak říkám, budu muset do vody. No hele, kluci, nazdar. Musíme tady krapet počkat zase chvíli, než se nám ten život úplně dobije, aby jsme pak měli něco, že nás prostě jakmile tam ve země zabijou. To je zase budu, kam by nás to hodilo, možná úplně na začátek té první lodi. Tak je lepší mít jistotu. Jo, bezva, už mám dobyto, tak teď už by to říkám, měl být, říkám jenom takový v podstatě dovětek, už bych je měla v pohodičce zbytek zabít a je to. A říkám, to snad mi z toho kápne dobrá miniatura. Nějaká zabíjecí? Třeba něco takhle? Nebo že by snad... Třeba tohle? Nějaká taková by se určitě šikla. Oh. Yes. Jo, ty piráti byli někde vepředu, já jsem akorát na ně jenom kašlela v tu chvíli. Jo? There's a brig nearby just waiting for us to take her. Jo, a teďko musíme jít na tam tu nějakou loď. Aha! Tak teď koukám, že ještě nám chybí 4 v osvobodě. Tak ještě ne, ještě ne. Ještě já jsem zbytečně. I když jako moc dobře nevidím na tu dálku, jestli tam někdo je nebo ne. To bude zase bloudění. Když já kolikrát našla tu správnou loď, no tak to byla doba. A že byste se jakože ozvali tím způsobem, že byste si mě všimli, to si něco. No jedu, jedu. Bože v bříku. Já vím, že tam vezme zase nikdo, co? Nepá! Akorát jsem vezla na správnou loď. Oh, no tak to bylo zase masničko. Přímo jako hovězí steak. No to je přirovnání. Zabití přirovnávám k hovězímu steaku. Oh. Počkat. Yes, yes. No tak. Cípni už. Konáne to. Jako v GTAčku, kde se 7x do nich naperete a oni si furt veselo trajdají dál. Jakoby nic prostě. A tady jsem to do něj už řízený mi několikrát a on si tam pořád chodil, jakoby nic. Yes, už mám všechny. Aha, takže ještě tady ve spod podpalubí musím nějaký to... So do you think that you kill me? Ty si myslíš, že mě zabiješ? No tak to zveže. Sice vás jakože na mě dostane, že ne? Jste jako nějaký lemry. Ty, co tady ty zase stojíš jako jen tak? Na co čekáš? Na správnou chvíli? Tvoje chvíle nadešla. Tvoje chvíle smrti nadešla. Ježiš, to jsou fakt idioti. Co je to za umělou inteligenci? No i když jako je to šťastný. Kdyby byla chytrá, tak už bych tady byla mrtvá. A ještě vždycky, no krásně jsi tam postavil. Přímo krásně. Tak jo, už je to všechno, asi jo, posádku bych řekl, že už mám dost velkou, 18 pirátů, to mi přijde jakože dost, ne. No jako někdy zbývá víc těch filmech, ale já si myslím, že by nám 18 pirátů mohlo stačit, jakože.
No to je divný, titulky jsou tam česky a jinak je to napsané anglicky, ty úkoly. Jo, chtěl zabít kapitána. Wow. No to je ono. Ještě je tady pozabíjím a přece. Přece nemůžeme jen tak to. To by nás ještě mezi tím postřelili při tom kormidlování, než bychom se říkám zase otočili. Ještě si vychudnám poslední těch pár minut toho zabíjení. No tak to bylo zase masníčko. Masíčko. Lay aboard, lads. Save your singing for Davy Jones, you juggernauts. It's a hard wind coming. Ajej, blíží se vítr, takže budeme muset asi přes vlny, co? Half of the foremast and half of the main. Let's outrun this hurricane. Předběhnout hurikán, no tak to nevím. Aby nás to nesmetlo. Jo, říkám, že to bude ta pořádná pirátská plavba, bouře, něco. Teď jsme měli tu bitku, teď ještě tohle sto. Cože, my musíme ještě pálit, no hezky. Takže jako na začátku. A tady nemůžeme čekat, tady už musíme pálit. Tady to nebude tak snadný jako na začátku. Oj. To zase mi to tam radí, jak mám pálit. A když už jsem to přes udělala na začátku hry, tak mi jako řekněte, proč mi radíte. Asi si myslíš, že už jsem to zapomněla, co? Jo, to je ta přesně námořní bitva. Teď ta atmosféra na vás jsou přímo dejchá. Jo, jasně. Už na nás bude najíždět vlnama ve značku Mezerník, aby se to pře nás jako nepřelo, aby jsme na ní najeli krásně. Chápu. Ty to já vím zase přece opět. Jako co si myslíš, že to hraju poprvý nebo co? A pál! Ty bacha na vlnu, za chvíli po nás. Cože? Desynchronizováno? Asi jsme byli... Byli mimo umělou inteligenci, se zdá. No to se nezdá, to se fakt stalo, fakt jsme byli mimo umělou inteligenci. Ta virtuální realitu, ne umělou inteligenci. To jsem zmotala krapet. Napadlo to hned tady. Oj. Krásně vypálit. A možná taky napálit. No tak. Ou. Oh. Pes hezky chytla. Hlavně zase bacha. Nevěd z té virtuální reality. Ty kolik jich tady zase je? No to si dělají srandu, já už myslím, že můžeme normálně jet. Zase blny, já vím. No to tam píšou takhle vždycky. Bacha, bacha, bacha. Sklonit se. Yeah. Oh, jo, jo. Padáme. Ah, ty kráso. Vy začínáte místo okrapet. Mořskou nemoc. Já teda možná krapet, jo. A to mi připomíná, jak jsem šestě jela na nějaké té lodi. A pak jsem se měla mořskou nemoc. Dobrý, teď už můžeme jít v pohodě. Sice žádný je ostrov na obzoru, ale teď už můžeme jít hezky v pohodě. A budete jako máme dost na té palubě. Čemu se máme vyhnout? Já teď jsem nekoukala na ty titulky. Říkám posledních pár sekund, jdu tamhle se hurikán, to může se nám vyhnout. Sakra, před náma je hurikán, hurikán na obzoru,
A já už nemám času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.